Já jsem prostě jenom holka, která si přinesla reprák do parku a trošku se to zvrtlo. Ale pojďme to vzít od začátku. Už jsou to 4 roky od první lekce v Borčáku. Tenkrát mi na první lekci přišli 3 lidi a z toho 2 byly moje kámošky. Říkala jsem si, Ježíš Maria, co to dělám, nikoho to nezajímá a stejně to nikdy nikoho zajímat nebude. Ale já se jen tak nevzdávám. Rok po roce jsem se učila vystupovat z komfortní zóny, protože nejsem přirozeně extrovert. Učila jsem se říkat věci nahlas, mluvit k lidem a stát si za tím, co dělám. A teď stojím v parku před takovou, řekněme, větší skupinkou lidí. A cítím se jako doma. Ne proto, že bych se toho nebála, ale když za tebou přijdou lidi po lekci a řeknou díky za to, co děláš. Těším se na to celý rok. Díky tobě jsem si našla nový přátele, nebo cítím se líp ve svém těle. Cokoliv z toho ten strach úplně přebije a naopak se na to strašně těším. Takže jestli máš něco, co tě baví, tak to nepouštěj. I když to z začátku nikdo nevidí. Protože jednou se třeba stane, že na tvojí lekci v parku přijde 180 lidí. Pojďme dělat odvážné věci. Myslím, že se za chvíli rozpláču, takže už bych to ukončila.